No, dobrý. Musíme publikum jako fandit. Publikum poprosím po pořádný řev. 3, 2, 1. Nejvíc jsem slyšel za Opavy, já tady za to pověřil ruka. Tak ještě jednou, prosím vás, diváci, pro děti, mávnu! Tak se mi to líbí. Přes celou Plzeň. A pak se sejdem tady dnes mezi lidmi, ano? Takže jak jsem řekl, ať řeknu start, jo? Bestartuj to! 3, 2, 1, start!